Já mám jeden zajímavý postřeh. Minulý týden jsme byli s kamarádama v restauraci Peperoncino, to je na Letný, kde teďka v létě je taková pěkná zahrádka, nebo spíš zahrada. A zajímavý bylo, že když jsme si tam sedli, tak nás lidi z restaurace upozornili na to, že nějak jako lehce před 10:00 se bude muset přestěhovat dovnitř, protože je tam nějak jako vyhlášený klid nebo co. A zajímavý bylo si to pak zažít v těch 21:50, kdy nás personál začal obcházet a posílat nás prostě dovnitř do restaurace, jak to v podstatě 21:55 už tam nebyla ani noha, s tím, že předtím tam nebyl ani jeden stoleček volný. A mě to tak jako by překvapilo, protože asi měsíc nazpátek jsme byli s stejným vlastně kamarádem v Bělehradě. A tam já měl pocit, že tak jako ve 23 hodin teprve lidi vyrážejí, že hospoda střídá hospodu. Úplně podobný jako že vnitrobloky nebo na ulicích, rachot, lidi se bavili. A říkám si, jaký je to rozdíl mezi těma dvouma kulturama, tou balkánskou třeba, řekněme, že těch kultur hlasitých, řekněme, je víc, a mezi tou naší. A říkám si, čím to je, jestli to je tím, že základní výchovný pokyn našich rodičů byl ticho. Že jo, nebo nějaká jiná varianta takového toho jako utišení, protože křik dětský, řekl bych, že v naší části světa, nejenom dětský, ale obecně hluk my nějak jako nemáme rádi, takže ho se snažíme tlumit. A teď si říkám, že je důležitý samozřejmě být ohledu plnej ohledu vůči ostatním lidem, aby je to nerušilo, aby mohli spát a sám jako otec dvou malých dětí vím, jak je to na prd, když máte prostě hluk pod oknama a teď prostě se snažíte uspat děti. Jo, na jedné straně je prostě potřeba být ohledu plnej, ale na druhou stranu si říkám, jestli nějak možná příliš až netlumíme přirozenost našich dětí a vůbec sebe sama, že jo, když komentujeme chování druhých lidí, tak to je všechno, vlastně takovej rychlej postřeh mezi tím, jak moc klademe důraz na ticho, a aby u nás bylo opravdu jakože pst. A když pak člověk vyjede do zemí, jako je Balkán, nebo ještě prostě jižnějc, tak vidí, že to prostě může být jinak, tak řekněte mi, co si o tom myslíte. Díky, čau.